Já bych se nabídnul jako do služeb Sparty vlastně, jako zadarmo. A co bys jako nabídnul? Góly. Jo? Hmm. Myslíš si, že ty bys přišel do Sparty a ty góly bys dával, na rozdíl od Kozáka? Mám, nafízovaný jsem. Jako já vím, Kozák taky přišel v laufu. Technicky bychom prostě trošku jako zlepšil, ale poslední zápas, hat-trick zase. Já za koho, pardon? Za Real Top? Ano, ano. A proti komu? Proti SK Slavie Vejprnice. Slavie Vejprnice. Měli jsme do Plzně hrát se Slaví. Bylo to nechutný. Gratuluju. A dal si hat-trick, jo? Mm. Já to jenom předtím proti Skutči. Jo, Ládě taky hraje dobře. Ještě zpátky ke Komličenkovi. Asi nám to neprojde. Ládě bych chtěl hrát za Liberec a základu za a já za Spartu. A rádi bychom si zahráli proti sobě, kdyby to bylo možný. A to by nebyla ta válka, že jo? Jak teďka to je vyhrocený, tak tady by to byla taková selanka. Možná ještě větší. No, ale odnesli bychom to my dva.